Takže dneska jsme na dovolené v Telči a naše děti se houpou na houpajdě. Dopředu, dozadu. Skrčit, Dalí, teď spadneš. skrčit, natáhnout, natáhnout. Já tě pohoupu. Natáhnout. Já tě pohoupu. Jak se máš, Dádo? Dobrý. Víš, že tě natáčím na video? A jak se vám líbí na té dovolené? Dobrý. Jo? Helinko, a tobě? Dobrý. Tatíni. No, Nejde. no to mi nepřijde, protože neví, kde to je. Teď natočíme to hezký hřišťátko tady. Elčata lítá. Do éteru. Co to je do éteru? Jakože vám ho pustím? No, když ho pustím, tak ho můžu. No, lidi, lítáte hodně. Dalí, a drž se. To je hezky na tom světě, děti, viď? Máte pohodu. Ráno jste zase neposlouchali. Co? A když začnete poslouchat, až vám bude 15? Dalí, ať nespadneš. Tak to je houpání v Telči na krásném dětském hřišti. Taký nemáme ani v Písku, takovýhle hřišťátko. Dádo, já chci taky rychle. Elča chce taky rychle. Jo, ty to ti taky rychle. Lučko, a už víc ne. Slyšíš mě? A já jsem ti něco řekl, ty ale zase neposloucháš. Tak dělej nahoru a dolů. Eli, já ho pohoupu, já tě jdu pohoupat, jo? Tak nezamávejte, řekněte ahoj. Ne, drž se, Eli. Drž se. Tak.